Škoda. No, no, právě. Hodně zadarmo. Ale tak podstatně si položil. Podstatně si zase položil. Ano. Pro znáší občerstvení, tak v Americe. To bylo sprostý teda od tebe. Si vůl, já se někam budu smát celý den, v celý poločas. Černoch roznáští občerstvení, je to v Americe. Tak, hrovaný zavazování koniček, ano.
tady, jde ono. Nechci ho trát, prosím, jde ono. Nehraj červená tam. Hezký! Ološ! Jo! Je tam! To byla druhá tyč. Škrábne to s tebou. Adrenalin, adrenalin, nikotín a jiný, a jiný posilovače, já vím. Dobrý, dobrý. Hajte! Podale! Podale! Hajte! Hajte! Ty vidíš, že kusy nebyla to typu závody, protože by viděli, že když takhle tak musí matat a nemůže se volit, že jedna se volí na tak ztrácí. Jo! Máš to? Mám to, no. Protože tyhle záběry jsou dobrý, když se to nepovědí. Pak se stříháš jenom ty tyče. Budu mít celý film, já vím. Musí hlídat, jestli má někoho, kdo se přesně přidá. Jako, ale jestli nemám při sebou nikdo, tak musím hlasit, že na plný pecky a nemůžu zadanem, za danem, než se dál tak to už tady musíš být. Připrav se, a už běž.
No! Vidíme, jo? Kapitán červená! Kapitán červená, co? Já mám zimní boty a jsou takovýhle. Fakt, jo. Co? Že nosit práska, jsem, že to jsou zimní boty, ze kterých vyrozumím. To není podstatný. Máš tam! Jdi, nemačka! Hátky! Dobrý, zvolni! Máme tady další tyč. Ano, další tyč proběhne. Jenom se zeptej, já nosím. Ne, Hubert toho bodlo. Tak to nebylo. Prosím? No, hraju poslední čtvrtku, no pak jdeme domů. Poslední čtvrt hodiny. No, teď se vrátím. Dobrý, dobrý. Dobrý, dobrý.
se stane. Zima není teda. Bill.